sometimes it's not enough. Dneska se píše den D. Dneska se přepisuje historie. Dneska totiž vychází třetí sezóna hry The Walking Dead. Já vás vítám u jejího sledování a moc vám děkuju, že jste si zrovna vybrali mě. Určitě všichni víte, že první sezóna a druhá sezóna můj kanál katapultovali neskutečně vysoko a já do sezóny číslo 3 vkládám obrovský naděje, že by se tady to katapultování mohlo ještě jednou vrátit, protože jinak už opravdu netuším, co by mohlo zabrat. Určitě víte, že jsem třetí sezóně dělal velkou propagaci na u sebe na kanále, vyšel česky přeložený trailer na třetí sezónu, vyšlo shrnutí z první a druhé sezóny a samozřejmě taky vyšlo i oznámení o tom, že tu třetí sezónu vůbec budu natáčet. A já hnedka pro začátek pro vás mám takový obrovský challenge. Jestli se tady dneska povede dát 1000 lajků pro tuhle epizodu, tak to pro mě bude znamenat strašně moc a budu za to samozřejmě jednak moc rád a druhak budu vědět, že o tuhle sezonu a o tuhle sérii je prostě obrovský zájem. Takže jestli mi chcete udělat radost, tak já vás opravdu prosím, zkuste tam těch 1000 lajků dát, protože je úplně neskutečný vždycky vidět, že máte prostě o nějakou tu sérii tak enormní zájem, že tam těch 1000 lajků opravdu je. Ještě samozřejmě musím zmínit The Walking Dead Mission. Tu jsem se rozhodl teďkon vynechat a budeme ji natáčet vždycky v mezidobě, kdy se bude čekat na tu další epizodu. Je tady taková ještě zajímavost, že první epizoda vyšla společně s druhou epizodou, takže The Walking Dead Season 3 teďkon máme poměrně docela dost, ale samozřejmě až budeme čekat na třetí epizodu, tak si dáme Walking Dead Mission, aby jsme prostě toho Walking Dead neměli málo. Ještě teda zmíním jednu věc a to je český překlad. V názvu videa to můžete vidět a spoustu z vás se mě vždycky ptalo, co to vlastně znamená. De facto se dá říct, že český překlad tady jakoby bude, budu ho samozřejmě jako minulý sezóně říkat víceméně ve videu jenom já, to znamená, že to bude takovej nedoslovný překlad, kdy víceméně vám jenom převyprávím většinou, co ta postava jakž tak říká, ale je tady ještě taková jedna věc a to právě, že jsem se dohodl s Davem, že ten bude postupně vždycky dělat titulky vyloženě těch dialogů, co si ty postavy mezi sebou říkají. Tudíž dejme tomu, že třeba po týdnu by se tady mohly objevit vyloženě YouTube česky psaný titulky, takže kdyby třeba i můj překlad nebyl tak nějak úplně přesný, tak prostě vy to budete mít krásně přeložený a budete to moci číst tak, jak to je prostě dejme tomu i ve hře. Protože teda samozřejmě Tomík už nebude překládat třetí sezonu, takže ty titulky jsem musel vyřešit maličko jinak a já doufám, že aspoň takováhle alternativita vám bude vyhovovat, je mi to líto, ale pokud se někdo vrhne do českého překladu, tak pak samozřejmě můžete čekat nějaký livestream například, kdy si to dáme prostě s českýma titulkama. Tak jo, jdeme na to, já se fakt strašně těším, klikneme si na epizody a ano, tady nám hra teda říká, že si můžeme vybrat mezi takovýma dvěma rozhodnutíma, takový, dá se říct už rozhodnutí hnedka na začátku hry, aniž bychom začali hrát. Samozřejmě, jedná se o to, jestli chceme pokračovat z těch rozhodnutí, které jsme si zvolili v první a druhé sezóně, nebo jestli založíme kompletně nový příběh, který nebude navazovat vůbec na ty rozhodnutí z minulých dvou sezon. My samozřejmě, nebo já osobně, ty savey pořád mám uložený, takže pro mě nedělá vůbec žádný problém pokračovat v těch rozhodnutích, které jsme učinili v první a druhé sezóně. Dobře. Tady to se mě ptá, jestli máme teda ty nějaký savey nebo ne, a nebo jestli si chceme ten příběh převytvořit ještě jednou, pokud teda jsme ty savey ztratili. Já ten save mám, tak doufám, že mi je to najde a... Jo. AJ, Kenny and Clem continued on to Wellington, where Clem learned Kenny would not be allowed in. So they left Wellington together. Přesně tak. Takže AJ, Kenny a Clem se teda rozhodli vydat do Wellingtonu, kam se až dostali. Jenomže Clem teda samozřejmě zjistila, že Kenny už nebude, nemá povoleno tam ten přístup zkrátka dobře mít. Tudíž se Clementinka rozhodla, že společně s Kennym a s AJem ten Wellington opustěj a budou prostě sami za sebe někde mimo to město, mimo tu vesničku nebo co to sakra bylo. Tak jo, to znamená, že savey se správně našly a tyjova, jdeme na to, start story. Ty bráho, já se těším, já se strašně těším. Takže první epizoda se jmenuje Ties That Bind. Ještě je důležitý zmínit, že samozřejmě v tady tý... sezóně už nehrajeme za Clementinku. Budeme v kůži Javiera, což je velice, velice důležitá postava a já, dá se říct, vlastně chválím vývojáře za to, že se rozhodli pro tady ten krok, protože samozřejmě bylo by mnohem zajímavější, kdyby jsme teda pokračovali za Clementinku, to ne, že ne, ale zase na druhou stranu
ten vývoj postav by tam určitě nebyl tak obrovský, jako kdyby jsme teďkon právě nepoznali nový postavy, novej vlastně postoj k té zombie apokalypse a pak se Klementinka s Javierem nějak teda setkají, vůbec netuším. Nicméně, tyhova, jdeme na to. Start epizod 1. A, jasně, teď si ještě musíme teda nastavit jas, takže já si myslím, že možná bychom to ještě možná maliličko mohli snížit. Jo, to je ono, to se mi líbí. Pokračovat, jdeme na to. Tato hra se adaptuje na vašich rozhodnutích a ten příběh je ovlivňovaný právě na jejich základě. To je prostě klasická zmínka, klasická hláška, kterou Telltale Games hry prostě mají. Hey, it's time. Get over here. All right, I'll start packing up. Now, Javi, you need to hurry. Look, I'm not giving you shit, okay? I'm just... You weren't here when Dad was sick, okay? I get it, but you need to fucking be here when he goes. I know. All right, I'm on my way. David! It's David, hey! Hey, David. I had to leave my car. Traffic's just backed up for miles. He's dead. Ah, tak dobře. Takže už vidíme první postavy. Tohle je Javier, hlavní charakter, za který budeme hrát. A tohle je David, jeho bratr, který mu volal teda. Jasně, dobře. Please, I tried. Oh, you tried. You fucking tried. Vypadá to hlavně, jo, tohle je ta scéna z traileru. Takže líbí se mi, že použili scénu de facto úplně ze začátku hry přímo do traileru. A David tady Javierovi už okamžitě vyčítá, že tady prostě nebyl. Podle toho rozhovoru si myslím, že se bavějí teda o tátovi, který už teda bohužel zemřel a Javier teda se s ním ani nesil rozloučit. A David mu to tady samozřejmě, jako je to pochopitelný, vyčítá. A teďkon mu říká, že... A, počkat. Helejce, byl to můj táta taky, jo? David mu tady vyčítá, že Javier byl vždycky takovej z těch synů, kterých si ten jeho otec všímal a že David byl takovej přehlížený a potom na té smrtelné posteli dokonce pořád prostě hledal celou tu dobu Javiera a Davida si de facto ani nevšiml. Tak, tady je nějaký klučina. Tvůj táta je šikanista. Hele, to je v pohodě, to je jedno. Jenom jsme si povídali, Gabriel. Aha, Gabriel. A, takže Javier je jeho strýc. To znamená, že David je teda jeho tatínek. Dobře, Gabe si to zapamatuje. Fajn, Micho. Takže je to nějaký mexikánský teda nějaký mexikánský původ, nějaká rodinka původem z Mexika. No. Refuse his hand, take his hand. Samozřejmě není důvod, proč bychom ji teda jako nějak refusli. I should call someone, pick up the body. Ale myslím si, že tady zombie apokalypsa tady ještě není. Vypadá to, že to je pořád jakoby, řekněme, ta doba před tou apokalypsou samotnou. Je tam pivo, jsou tam lidi, nejsou tam žádný barikády, v baraku se svítí, slyšíme policajty. Navíc Javier na začátku říkal, že musel vlastně vylézt z auta, protože prostě byla zácpa a běžel. No, I don't think anything. Well, I was. For a long time. You've lost more than I'll ever have. But maybe something good can come out of all this. Because we need you here. It's time to grow up. No, I'm not staying, I know you're right. Dobře, takže on nám David říká, že už jsme dost dospělí k tomu, aby jsme tady prostě zůstali a pomohli celý té rodině prostě, protože ztratili jsme tátu.
A teď de facto musíme teda zastat tu tátovu práci, že jo? A tohle je nějaká nová postava. Možná sestra. Možná přítelkyně. A dobře, takže jdeme dovnitř asi se podívat za tátou. A samozřejmě hlavně za maminkou, protože... ta je na tom asi aktuálně nejhůř. Ztratila někoho, koho milovala, že jo? Takže musíme ji utěšit, pohladit po vláskách, možná dát pusinku. Uvidíme, uvidíme. Ale líbí se mi, že tady už je zase taková ta mnohem lepší stylizace. Telltale Games se opravdu zlepšili absolutně ve všem, ať už v kameře, tak už právě v tom vzhledu té hry samotným. Opravdu vypadá to mnohem líp než první nebo druhá sezóna. Nicméně pojďme se teda zase věnovat příběhu, protože tohle je poměrně důležitý. Maminka nám tady aktuálně vyčítá, že jsme to nestihli. Ale samozřejmě mluví z ní hlavně emoce, protože, jak už jsem říkal, zamířil jí někdo milovaný. A, ono to dokonce funguje jako intro. Tak jo, to je zajímavý. To znamená, že já do toho asi nebudu vůbec mluvit, ať si ho plně užijete. You thirsty, baby? You want some juice? Grandpa's cup was empty. You don't have to fill his cup up anymore, baby. Grandpa is sleeping. No, Yaya. Beepo's awake. Cože? Jasně, začala apokalypsa. Děda se vzbudil. Děda je vzhůru. Ona mu řekla, že už prostě spí, že už pro něj nemusí vůbec nic připravovat. Že spí, že je mrtvej de facto. A ona řekla, že ne, děda je vzhůru. A rozumím. Zombie. Rafa, ¿cómo es esto posible? Papá, cálmate, soy yo, David. Estás en tu casa, cálmate. ¿Qué estás haciendo? Él está loco, él atacó a Héctor. Solamente está confundido. Mamá. We need to get her to the hospital. Let me look at it. Gabriel, where's your sister? Keys! Where the fuck are the keys? Take Dad's car. Keys are on the dash. Mama, get the kids. Meet at the hospital. Don't take the highway. It's blocked. Bring the van around. Where's Mari? I don't know. Mija. Mariana! ¿Dónde estás? Mariana, we have to go. Yaya's hurt. Come on, honey. We have to go. No! No! It's okay. No! It's okay. County General Hospital. I know the way.
No to snad ne. To snad ne. Tak jo. Dámy a pánové, mně je úplně jasný, co se tady stalo. Je začátek hry. A Javierova rodina, díky tomu, že si myslela, že dědeček je pořád živej, de facto díky tomu ztratila, dá se říct, polovinu jejich původních členů. Protože děda je mrtvej, babička byla pokousaná, strýček Hugo, nebo jak se vlastně jmenoval, taky. David, ten pravděpodobně teda asi taky umřel, protože jel právě s tou babičkou. No a vypadá to, že zbyly jenom tyhle cti. Dobře, takže ještě jsme jich nikdy neviděli tolik. Rozhodně ta skupina těch zombíků roste. Což rozhodně není dobrý znamení, s čím už bych souhlasil. Nicméně tohle už je teda samozřejmě dění po několika letech dopředu. Javierovi narostly fousy, samozřejmě. Tady slečně zmasněly vlasy. A zombíci už jako takový opravdu představují velkou hrozbu, protože už teda zamořili celý svět. Ale koukám, že aspoň jim pořád zůstala tady ta dodávka. To znamená, že i po těch 3 letech jim aspoň něco slouží a něco můžou považovat za v uvozovkách možná domov, se dá říct. Every time I think we should just bed down somewhere and wait for it to pass, I can't shake the thought of us getting caught in the middle of it. It just keeps coming. It's slow, but that almost makes it worse. Makes it feel like we're in control. No, jako měli bychom se možná pořád pohybovat, protože... dokonce říká, že teda doteď to fungovalo. I když samozřejmě teda jako nebude ta dodávka jezdit navždycky, že jo? Ale rozhodně je to možná lepší, než se někde utábořit pro zatím, protože... Nemyslím si, že jsou úplně v nejlepší pozici aktuálně. No. Dobře. Tak. Hlavně ne pro děti. Mariana's got headphones on and Gabe is drooling. I think we're in the clear. Tak jako dej si, viď, není problém. You want some? Aj, víš co, není problém. Žádný policajti tady teď nejsou. Takže proč sakra ne? We are setting an awesome example. Don't judge me. No, vypadá to, že je to nějaká jedovka. Ono to v krku vždycky pěkně. Tak jakože píchá, že jo, tak. And when he proposed, I reminded him that I'm not exactly stepmother material. Case in point. He was reassuring, but yeah, I could tell he was worried about it. I knew he'd try to get me to change. Já si myslím, že náhodou ti to určitě všechno jde pořádně. Přesně tak. His mood swings are just I don't know. Some days. Dobře, takže já teda pořád nevím, jak se sakra jmenuje, ale prozatím mi budeme říkat slečna. Slečna tady teďko nám vypráví o tom, že si myslí, že není úplně dobrá teda, protože ona se dostala do pozice nějaký. Já k tomu nebudu dávat teďka žádný komentář, protože absolutně nevím, o čem se mluvilo. Vždycky, jakmile se totiž zamluvím, tak si moc nečtu titulky, takže je to pro mě takový problém. To je právě ten problém, že nejsou český titulky, no, ale nedá se nic dělat. Nicméně, ona se dostala do pozice teda nějaký, jak to sakra přeložit do češtiny? Nějaký nevlastní matky, dá se říct. A myslí si, že jí to moc nejde, ale my jsme jí teda pochválili a pořád se teďkom baví o dětech. Že ty děti miluje a že je má ráda. Že synáček se aktuálně dostal do puberty, takže samozřejmě to s ním trošku lomcuje. No, uvidíme, uvidíme. No, dobře, takže...
I realize that was an awkward transition. Sorry about that. No, I can pull over. It wouldn't take a minute. Wouldn't be worth it for just a minute. Tohle, myslím, jako zrovna překládat nemusím. Jako... Takhle, helejte se, víte co, ono... Jo, dobře. Trefili jsme toho skunka, takže... Ona se teďka holčička ptala, že jo, co tady smrdí. A, dobře, tak ona nás odhalila, zjistila, že tady hulíme trávu, ale to vůbec nevadí. Jo, Gabe se jmenuje ten klučina, dobře, tak jo. Ještě jsem chtěl jenom dopovědět, že vlastně ten, kdo je k tomu už vyspělej, tak samozřejmě tady těm věcem rozuměl, a ten, kdo ne, tak ještě musíte počkat a vyrůst, protože to si prostě překlad ani nezasloužilo. Takhle bych to shrnul. Jej! Dostali jsme achievement Family Road Trip. A je to opravdu takový zajímavý, že prostě 3 roky se pořád přesouvají s tou svojí dodávečkou. No, nicméně, někam dojeli, tak jsem hodně zvědavý kam. To mi teď připomíná, že jsme dlouho neviděli Clementinku, tyjo. Já se na ní hrozně těším, na tu holku jednou šatou. A na AJ, že jo, a na Kennyho, protože... Ty bláho, to bude úplně bombastický, až se potkají. Samozřejmě nebudou se znát, ale už jenom ten pocit, že je vidíte, chápete to? To je... Ajajajaj, tyjo, to je... Úplně nadšení. A co pak ti je, co pak ti je? Modlíš se, no tak jo, tak skválně, modlíš se, abys byla jakoby v bezpečí nebo nějak tak? Aha. Takže, co to vlastně potřebujeme? Dobře. Vypadá to, jako že potřebujeme nějaký ty sladkosti. Protože ona se teda modlila, aby jsme našli hlavně ty sladkosti nějaký. Tak, proč sakra ne? Jej, nějaký klučina tady. Ale to nebude znamenat vůbec žádný problém. Javier je určitě ostřílený bojovník už a ví, že prostě musí mířit na hlavu. No a prosím, Ečko. A je hotovo. No ještě ne, jo. Tak dobře, tak si počkáme, počíháme a zasadíme smrtelnou. Tak to bylo víc jak smrtelný. To byl home run, tyjo. No jo. Puberťák. Oni se o tom bavili, že to s ním prostě ty hormony trhají. Ends with him. I hate when they fight like that. I really hate it. It's like all Gabe wants to do is argue. He takes after his dad. At least you have your headphones. Yeah, but the batteries have been dead for a couple of weeks. Dobře. To znamená, well, when you put it that way, I wish I had a pair too. Je, dobrý, takže nám když tak půjčí své sluchátka, až teda samozřejmě budou zase fungovat díky baterkám, aby jsme prostě si od něčeho odpočinuli a tak dále. Nicméně, měli jsme najít teda nějaký to palivo, nějaký benzín, který už jsme teda se o to asi postarali a možná, že se budeme muset podívat i po nějakých těch baterkách, třeba tady holce do té MP3 nebo do toho Walkmana, nebo co to vlastně má. Uvidíme. Good girl. A, ty jo, my můžeme hrát. Hele lidi, mě to normálně teďkom připomnělo Alana Wakea. Nevím, jestli vám taky, ale ta baterka a ten pohled teďkom, to je opravdu úplný Alan Wake, jo. Dobře, takže, co pak to tady máme? Je tady Mariana, tak se jmenuje, takže Gabe, Mariana, Javier a... Ta slečna prostě, tyjo, to jsem se ještě nedozvěděl, to jméno. Ale vy to určitě víte, pamatujete si to 100% z první a druhé sezony, že já nemám pamatováka na jména. Takže mi to určitě 100% proměnete. Dobře, byl tady nějaký olej, ale ten pro nás nemá žádný využití, takže jdeme za Marianou. Zkusíme se s ním pokecat, třeba něco už teda našla, třeba ne, uvidíme. Hey, any luck, kiddo? I need a pen. No, tak jo, takže... Potřebuje pero nebo tušku? Yeah, I guess you are a little too old for crayons now.
I guess so. Jo, takže trošičku už si vyrostla, teda vyrostla na nějaký omalovánky nebo tak, ale jako víš co. But then I realized I don't remember the ending. It was this goofy ending she thought was so funny and I thought was so dumb. I want to write down everything I can remember about everything. Cause if I forget, and we're gone, I'm kind of gone too. At least a little bit. I just think tak jo, protože tohle je takový šlechetný nápad, tyjo, to jí chválím. Dobře, takže Marianu jsme pochválili, ona si to zapamatuje. A dobře, takže my jsme nenašli benzín ještě pořád. Ono to vypadá, že my ho stále hledáme. Jenom s tím rozdílem, že máme kanistr v ruce, do který ten benzín potom právě načerpáme. Takže, tak jo, tak jo. Je tady broken window, rozbitý okno, takže uvidíme, co nám k němu řekne nebo neřekne. No, takže tohle je absolutně nepoužitelný, jako dobře, jako myslel jsem si to, ale víte co, je to prostě Walking Dead, sakra, tady musíme prozkoumat úplně všechno. Madrace? Jako, proč ne? Doufám, že Watcho je poskvrněná. Teď toho lituju, že jsem to udělal. Doufám, že to je jenom špína, nějaký bahno, že to není krev, ale fajn, fajn, dobře. Kate! Hele! Ona je to Kate? Lidi, známe její jméno. I can't stop thinking about that herd. We get caught in it and that's it. Peace, asshole. Can't charm your way out of that one. And we'd be gone in seconds. Hey, don't think about that. We're careful, we're smart. We'll stay ahead of them. Aha, takže teďkon se baví o nějaký skupince, která je předtím už nějakým způsobem přepadla asi. There's gonna be a last one, you know? Ale Javier teda ujišťuje, Kate, už víme, jak se jmenuje, že prostě teďkon už jsme chytřejší, dáváme si pozor a tak dále a tak dále. We're not gonna let that happen, okay? Okay, I let it have its 5 minutes. I'm good. Tak jo, takže to byla Kate, dámy a pánové, jsem rád, že jsme ji konečně poznali, takže... Co pak tady máme dál? Je tady nějaký. Ježišmarja, auto, hele je! Tady by mohl být nějaký ten benzínek. A tamhle je Gabe schovaný. Tak uvidíme, co nám když tak potom řekne, ale nejdřív se teda budeme starat o to auto. Come to papa. Takže Ečko, jasně, klasika. A, jasně, takže, my pumpujeme, to je chytrý. Tak doufám, že jsme teda něco vypumpovali z té nádrže. A, skoro nic. Bude muset tady teda trošičku víc. Dobrož, takže jsou tady teda nějaký pneumatiky, to nepotřebujeme moc. Můžeme vylíst nahoru, ale víte co, to já ještě pořád nechci. Protože, jak samozřejmě všichni víme, je tady Gabe a ten je teda v pubertě, takže musíme zjistit, co mu sakra je. What's going on in there, buddy? I'm in a bad mood, okay? I want it to go away, but he won't. Just wish we weren't always on the road. I like being with other people. Just aha. Takže no, dobře. Jako máme sami sebe, ale jak říkám, je to puberťák a má prostě takový zvláštní názory, i když tohle je takový pochopitelný, říkal, že se mu nelíbí, že pořád jezdí někam tam a zpátky. Že má špatnou náladu a že by chtěl být jako s lidma, protože má rád, že jsou, když jsou s lidma, ale prostě díky tomu, že se pořád přesouvají, tak jako není to úplně moc jako ideální pro něj. Nevadí. Je tady nějaký nákladák, takže ten bude mít nádrž určitě větší a věřím tomu, že tam toho paliva bude trošičku i víc. Takže pumpujme. Bingo, bango, bongo, biš, beš, boš, to je ono. Tak jo, co tady máme dál? Ještě tam byl ten žebřík, tyjo, to mě zajímá, co tam je. Tady to mě fakt netrápí, ale ten žebřík, ten už mě zaujal od samotného začátku, ale díky bohu, že jsme šli ještě doleva. Je tady teda nějaká nastakovaný auta se tomu říká, dobře. Ale ten žebřík, tyjo, to je věc. No tak, tyjova, říkám, jsem zvědavý člověk, ne? Tak jdeme nahoru. Něco jsme našli, ale není toho dost. A Gabe... O, my jsme řekli... Dobře, to je zajímavý.
Gabe půjde s náma, tyjo. A líbí se mi, že Javierovi říkají Javi, nebo Javi, nebo jak to vlastně vyslovujou. To je takový hezký. Hey, look. There's one they never took to pieces. Good catch. Pěkně, Gabe, pěkně. Dobře, takže všiml si teda sanitky, který se nikdo nikdy ještě nedotkl, takže to je rozhodně fajn. Ale víte vy co? Já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být všechno. Já vím, jsem hroznej, ale víte, že já tady ty konce nedokončený úplně miluju, zbožňuju. A ono, když dáte těch 1000 lajků, tak je dost možný, že ještě dneska vydám další díl, takže třeba se nemusíte bát. Jako, chápete to, že jo? Prostě nedokončený konec je nejlepší konec. A aktuálně to tady začíná být takový zajímavý, tak já si to nechám pro příští díl. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí. Ještě jednou říkám, pokud dáte 1000 lajků, tak je dost možný, že se to další video objeví ještě dneska, ale uvidíme, jak to bude vycházet časově. A budu se na vás těšit příště. Teďkon si užijte outro, který je speciálně pro tuhle sérii. A mějte se fanfárově. Zatím, čau čau.